nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum. Kostel je sakrální prostor. Najdete tu obrazy, jako tento, sochy, malby, a přesto to není muzeum nebo galerie. Zaznívá tu hudba, zpěv, a přesto to není koncertní síň. Jsou tu liturgické obřady, a přesto to není divadelní jeviště. Je to něco specifického, protože se tu prolíná ten boží a lidský život. Hle, obraz jde dolů, pojď. My jsme nyní v Elnářích, v jižních Čechách. Jsme v kostele Nejsvětější Trojice, do které vlastně Petr Brandl na hlavní oltář namaloval tento obraz. Jak vidíte, obraz už není na oltáři, ale je připraven k transportu do Prahy, abychom ho pak mohli vlastně vystavit na výstavě Petra Brandla ve Valštejnské jízdárně. Na výstavě Petr Brandl, příběh Bohéma, představíme téměř 70 děl. Jsem velice ráda, že se nám povedlo na výstavu zapůjčit díla, která vlastně deinstalujeme z oltářů, kostelů, které jsou rozesety po celé České republice. Teď před transportem, tak musíme ještě tady zajistit několik partí, kde je uvolněná malba, tak aby vlastně během toho převozu vlastně nedošlo k třeba k nějakým ztrátám. A po převozu pak do Veletržního paláce, tak se tomu budou věnovat restaurátoři. Nejdřív vlastně udělají kompletní restaurátorský průzkum. Jejich cílem bude teda zjistit stav toho díla a taktéž vlastně se zaměří i na malířskou techniku, aby popsali vlastně, jakým způsobem ten obraz byl malován. Největší problém jsou jenom ty opravy, které už jako schátraly, tyhle jsou ty defekty. Dřív opravovaný a ty jsou vlastně nevyhovším stavu. Mm-hmm. Takže vlastně ta oprava oprav. Oprava oprav, no. Oprava, jinak oprav. Ta originální malba je, zdá se úplně jako v pořádku, že se ani nikde neloupe, to je prostě není zdravá. Ta kvalita plátna u Brandla celkem variuje. Jo, máme obrazy, které jsou namalovány na velmi jemné plátno bez jakýchkoliv uzlíků. A vedle toho pak ale některé obrazy opravdu jsou namalovány na takto hrubé plátna a vlastně vypovídá to o tom, že zkrátka použil vždy to, co vlastně lokálně bylo k dispozici. To je právě pro Brandla docela typický, že on za těmi zakázkami putoval, že neměl prostě stabilní pražský ateliér, jako měl třeba Karel Škréta. Takže on vždycky musel využít těch lokálních možností, které se tady nabízely, a to většinou prostě nebyly ty úplně nejlepší a nejkvalitnější plátna, protože se prostě nacházíme ve venkovském kostele víceméně. Benedicta tu in mulieribus ser benedictus fructus ventris tui Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Tady v této místnosti, na této stěně, bude vystaven vlastně obraz, který se momentálně restauruje. Jedná se o historii Josefa Egyptského. Na tomto obraze velice usilovně pracují 4 restaurátoři, kteří mu navracejí jeho původní krásu. To je strašně velký obraz a strašně moc práce, se mi zdá. Tady jsme museli dělat vlastně přelepy, barevné vrstvy už rovnou. To jsme dělali na místě, že si pamatuju, jak jste to tam lepili. Jsme se báli, že by mohlo být nějaké poškození. A ty pentimenty si říká, to bylo někde. No tady je jedna tady ručička toho chlapce, tady je druhá ručička, kousíček, ale tady, když jsme si jo, už se pamatuju. Tak se tady teď objevilo
Že zřejmě pod tím pláštěm je teda ta původní poloha té ručičky, tak tady určitě budeme dělat rentgen. No, super, super. Tak Brandl tady vlastně sloučil tři epizody z velice takové dlouhé ságy historie Josefa Egyptského. V podstatě je to takový jako barokní komiks, když bych to měla takhle přiblížit. To, co si myslím, že Brandl tady dokázal naprosto bravurním způsobem zvládnout, je vlastně to sloučení těch několik epizod do velice homogenní symbiotické kompozice a současně i vlastně musel počítat s určitým propojením harmonickým spolu s tou architektonickou složkou. A další věci samozřejmě určitá světelná režie. Brandl byl vlastně nazýván malířem světla, kde on tady využil hodně samozřejmě toho přirozeného slunečního světla, které potom vlastně je příčinou těch různých zajímavých kontrastů, které tady vidíme zejména v tom podloubí té architektonické části. V rámci té závěsné barokní malby, dejme tomu přelomu 17. a 18. století, je to opravdu jedno z nejpůsobivějších děl, samozřejmě monumentální svým rozměrem, které poté mělo i značný vliv na nadcházející generace malířů v Čechách. A tady na malé straně, kde Petr Brandl působil, žil, narodil se, tak vás provede touto krásnou částí Prahy moje kolegyně Radka Heislerová z Archivu Národní galerie. Naše putování s Petrem Brandlem začínáme tady na malé straně. Malá strana je totiž tím pražským městem, které ze všech pražských měst je se jménem Petra Brandla spojené nejvíc. Na malé straně se totiž Petr Brandl narodil, vyrostl tu, vyučil se a prožil svá první dospělá léta. Petr Brandl se narodil patrně v některém z domů, před kterým my teď stojíme. Buď se jednalo o dům u Bílé Řípy, nebo v sousedním domě u Červeného lva. Tady v tomto domě vlastně bydleli Brandlovi v nájmu. A Brandlův otec byl vyučený krejčí, ovšem pokud chtěl být natrvalo usazen v Praze, tak současně i musel šenkovat, takže čepoval rakovnické pivo. Čili finanční situace rodiny se zlepšila a Brandlovi si tak mohli dovolit zakoupit vlastní dům. Nový dům, který si Brandlovi koupili, byl domem u Bílé Labutě nebo také u Turkovy hlavy. Petr Brandl v té době navštěvoval jezuitské gymnázium, absolvoval ale pouze 5 tříd. V té době prý už se zabýval kreslením a malováním, které ho mělo zajímat víc než jakékoliv jiné studium na jezuitském gymnáziu. Z toho důvodu se potom také rodina rozhodla dát Petra do učení k malíři. Tak oficiálním učitelem Petra Brandla byl Christian Schröder, malíř, který působil na Pražském dvoře a malíř, který vlastně požíval dvorské svobody. Tím pádem ovšem způsobil Brandlovi jisté potíže, protože malířský cech neakceptovalo vlastně vyučení Brandla u tohoto dvorského malíře. Čili Brandl byl nazván jako narušitel cechovních regulí, byl předvoláván několikrát, aby vlastně zaplatil roční poplatek. Brandl tak podle tedy jaksi dosavadních informací nikdy neučinil a zdá se, že tedy celoživotně vstupu do cechovního sdružení odolával. Prostě malířští mistři postupně svoje snahy vzdali, když viděli, že Petr Brandl cestuje nejenom mezi pražskými městy, ale i mimo Prahu a že není schopen vlastně platit dluhy ani důležitějším věřitelům, než byl zrovna malířský cech. Je vidět, že Petr Brandl, jak bychom dneska řekli, byl finančně zcela negramotný, protože on vydělával opravdu astronomické částky za svá díla. Byl to nejlépe placený umělec v Čechách tohoto období vůbec, ale on opravdu nedokázal hospodařit s penězi. Navzdory tomu, že to byl v jádru od začátku bohem, tak se oženil, byla to manželka Františka Helena Klosová. Helena se zdá být jako žena poměrně jaksi přísná, která chce mít ve všem řád a tomu Brandl absolutně neodpovídal. Brandl nebyl rodinný typ.
Ani manželství, ani otcovství Petru Brandlovi nebránili v provozování jeho zálib. Jednou z těchto zálib byla i hra v Malostranské míčovně. Malostranská míčovna ho lákala. Provozovaly se v ní nejenom míčové hry, tedy musíme si představit hry s dřevěnou pálkou a s míčkem, ale zároveň i biliard. Za hry dlužil celkem 200 zlatých a dokonce byl na krátkou dobu i uvězněn. Jinak ty dluhy nás informují v podstatě o téměř intimním životě tohoto malíře. Například 122 zlatých dlužil jednomu malostranskému obchodníkovi a my přesně víme, co všechno u něho pořídil. Je tam florenský tabák, boloňský tabák, 16 goudských dýmek, parmazán, mortadela, piniové oříšky, víno dovezené až z Kanárských ostrovů, ale je takové pro nás trochu exotické záležitosti jako nastrouhané jelení paroží a další položky. Podle starší tradice Petr Brandl zrovna v tomto krejčovském herberku měl utvrzovat svoji náklonost k pijáckému životu a ke kumpánům a další vlastně podobné záležitosti. Petr Brandl byl mnohými milovníky a znalci umění odměňován za svoje dílo, ale nakonec díky svým neskrotným neřestem upadl do kruté bídy. Ale na druhou stranu, co jiného čekat od bohéma. Vlastně už za života Petra Brandla o něm vznikaly různé anekdoty, legendické zkazky a podobně. A mezi ty z pozdějšího období patří právě i ta, že Petr Brandl si přihnul velice rád už v dětství, a to díky tomu, že právě jeho otec byl výčepním rakovnického piva. Je pravdou, že Brandl si za svá díla nechával platit nejenom tedy penězi, ale také právě v soudkách vína. A za obraz Na nebevzetí Panny Marie pro sedlecký klášter si nechal objednat přes 1000 litrů vína v ceně 600 zlatých, což je opravdu velice vysoká částka. Po téměř 9letém putování Petr Brandl dorazil v létě roku 1734 do Kutné Hory, kam přišel za prací. A byla to právě Kutná Hora, která se nakonec stala místem, kde dokončil svoji pozemskou pouť. Snad právě to místo úmrtí hostinec u Zváru vedlo později k legendě, že Petr Brandl nezemřel nad žejdlíkem piva, jak by se mohlo dneska zdát, ale na hnojišti, kam si byl právě odskočit. Brandlova vlastní podobizna se vlastně stala symbolem naší výstavy. Je to první dochovaná Brandlova podobizna. Vidíme, že Brandl se na ní zobrazil jako malíř, přiznal svoji profesi, v ruce drží paletu a štětce. A tady vlastně díváme do tváře zhruba 30-letého malíře. Dříve ta interpretace toho autoportrétu byla taková, že ten hrdý výraz vlastně značí určitou nadřazenost nad ostatními malíři, kteří se stali členy malířského cechu, že tedy Brandl byl člověkem i malířem naprosto svobodomyslným. Na výstavě budeme návštěvníkovi prezentovat také velice blízký vztah dvou umělců, malíře Petra Brandla a sochaře Matyáše Bernarda Brauna, který ve své soukromé umělecké kolekci dokonce vlastnil několik Brandlových děl. Ta blízkost vlastně k sochařství, kterou Brandl prokazoval ve svém malířském díle, je asi nejlépe patrná na jeho velice významném obraze, takovým ikonickým obraze sbírek Národní galerie. Jehož tématem je Simeon s malým Ježíškem. Já se domnívám, že vlastně tady můžeme hovořit o určité paralele, vlastně co se týká rukopisné polohy, stylové polohy Petra Brandla se samotným Rembrandtem. Jednak je to vlastně fascinace stařeckými tvářemi, mohutný stařecký vous, vrásky, naběhlé žíly na rukou, to všechno vlastně vidíme i v tomto díle. Co se týká samotného námětu, tak Simeon poznává v malém Ježíškovi onoho mesiáše a tím pádem jeho duše může opustit tento svět. Brandl nepoužíval pouze štětce,
ale používal vlastně i vlastní ruce, prsty. Vidíme tam zásahy nehty, vidíme tam dokonce vrypy, zřejmě způsobené násadou štětce. Čili on k té malbě přistupoval jako k jakémusi živému organismu. A domnívám se, že to je právě ten prvek, který je velice příznačný pro Brandlovu tvorbu. A je to ten rys, kterým bylo dobové publikum naprosto fascinováno, ohromeno. Muselo to na ně působit velice takovým jako nevšedním, moderním způsobem. A tak to vlastně Brandla můžeme vnímat i v naší době v 21. století. Výstava se jmenuje Petr Brandl Příběh bohéma, a to z toho důvodu, že jsme právě chtěli zdůraznit ono bohémství tohoto malíře, které spočívá v tom, že to byl člověk, který šel naprosto proti těm zažitým konvencím své doby. Jednak byl poměrně těsně před rozvodem se svou manželkou, byly tady celoživotní dluhy, byla tady roztržka, která ho téměř dostala do vězení, do kterého se stejně ke sklonku svého života dostala, to celkem dvakrát. Ten jeho život připomíná jako život na houpačce. Bylo období, kdy se mu velice dobře dařilo. Podle informací jeho životopisců údajně disponoval služebnictvem, kočárem, víme právě, že nosil paruky, kouřil drahý tabák a tak dále. Ale pak měl období, kdy víme, že například do Slezského Křesoboru údajně došel za svojí největší zakázkou, což je určitý paradox, jako otrhanec, vyděděnec, ale rychle jako fénix popela. První dluh, který udělal, tak byl právě u krejčího, protože si pořídil prostě nové šaty.